Ať už máte na Kameňák názor jakýkoliv, jedno je jisté. Této trilogii, ano, záměrně říkáme trilogii, se podařilo zapsat do paměti milionů českých a slovenských diváků. A proto se pojďme podívat, co dnes dělají herci, kteří v něm hráli. Jana Paulová. Pojďme začít hned jednou z hlavních postav. Jana Paulová v Kameňáku stvárnila komickou Vilmu a i po konci natáčení zůstala velmi aktivní. Pravidelně se s ní můžeme setkávat jak na televizních obrazovkách, kde momentálně účinkuje v seriálu Jedna rodina a v Ordinaci, ale také v divadle. Právě teď se však nejvíce věnuje tanci, jelikož se stala letošní nejstarší účastnicí populárního pořadu Stardance. Václav Vidra. Jejího muže samozřejmě stvárnil známý herec Václav Vidra, který stejně jako Jana i nadále aktivně účinkuje. Nedávno jsme ho mohli vidět v seriálu Pod hladinou nebo ve velmi špatně přijatém snímku Láska na zakázku. Václav Vidra se také samozřejmě již několik let věnuje komentování pořadu Prostřeno, kde se i nedávno sám objevil a dokonce vyhrál. Tomáš Lipský. Asi tou nejpopulárnější postavou celého Kameňáku byl přidrzlý Pepíček. Toho stvárnil tehdy 12-letý Tomáš Lipský, jenž po Kameňáku svou hereckou kariéru již nijak nerozvíjel. Místo toho se postavil za kameru a dnes se primárně živí jako kameraman. Místo toho se ale ukázal i jako zdatný scénárista a režisér, jelikož režíroval a napsal několik studentských filmů. I přesto u něho však práce s kamerou dnes převládá. Věra Kuchtová. Ještě chvíli zůstaneme u rodiny Novákových, jelikož kromě Pepíčka měla Vilma s Pepou ještě dceru Julii. O její představitelce Věře Kuchtové se toho ale moc zjistit nedá. Víme však, že se po Kameňáku již nikdy herectví nevěnovala a zaměřila se na pedagogiku, kterou také vystudovala. Josef Laufer. Jednou z významných rolí byl i mafián Leo Kohn, kterého stvárnil herec Josef Laufer. Ten nás však opustil bohužel letos v dubnu. Stalo se tak po 4 letech v umělém spánku, do kterého byl herec a zpěvák uveden v roce 2020 kvůli komplikacím s operací srdeční chlopně. Anna Vejvodová. Z dnešního výběru nesmíme vynechat ani Kropáčkovou, jejíž představitelka Anna Vejvodová tu s námi není už od roku 2014. Anna byla celý život učitelkou a k šílené roli Kropáčkové se dostala díky úplné náhodě. Jednoho dne totiž potkala v metru režiséra Zdeňka Trošku a požádala ho o autogram. Ten tehdy zrovna hledal někoho, kdo by Kropáčkovou mohl stvárnit a obsadil ji do svého filmu. Anna Vejvodová se kromě třech Kameňáků objevila i v prvním díle Babobřesků. Rostislav Justín Valeš. Jedním z policistů, co měli co dočinění s Kropáčkovou, byl i Olda, stvárněný Rostislavem Valešem. Ten se celý život věnoval práci v odvětví financí, kde zastával roli finančního poradce. Jednou se však seznámil se Zdeňkem Troškou, který ho pozval na casting. Ten Rostislav nakonec vyhrál, ale v ničem jiném než v Kameňáku se již nikdy neobjevil. Momentálně vede svou vlastní firmu v oblasti financí. Jiří Kohout. Dalším z policistů byl i Jiří Kohout, který hrál Ríšu. Jiří se herectví věnuje i nadále, a to jak v divadle, tak i v televizi. Žádnou větší roli však v posledních letech nedostal a tak jsme si ho pravděpodobně ani příliš nevšimli. Více vidět byl v komediálním snímku Doktor od jezera hrochů v roce 2010. Marek Vašut. Pojďme se od policie přesunout do nemocnice, kde rovnou začneme primářem. Toho stvárnil Marek Vašut, o kterém asi nemusíme příliš mluvit. Každý z vás jistě ví, že zrovna Marek je jedním z nejaktivnějších herců v České republice a letos ho budeme mít možnost vidět ještě ve slibně vypadající komedii Radost na dosah. Petr Pěknic. Dalším výrazným lékařem byl samozřejmě i Víťa, kterého stvárnil Petr Pěknic. I ten se nadále věnuje herectví. Jeho angažmá je především v divadle, ale posledních pár let ho kromě menších rolí v seriálech můžeme pravidelně vidět i v pořadu České televize Co naše babičky uměly a na co my jsme zapomněli. Monika Absalonová. Vynechat nesmíme ani Moniku Absalonovou, která se stejně jako před chvílí zmíněný Petr Pěknic narodila v Benešově tentýž rok. Monika stvárnila zdravotní sestřičku a stejně jako Petr vystupuje pravidelně v divadle. Primárně se však samozřejmě věnuje zpěvu a také dabingu. Mnoho z vás jistě ví, že naspívala české verze písní Ledového království, kde dabuje Elzu. Ovšem opravdu pouze její zpěv, běžné dialogy měla na starost Andrea Elsnerová. Helena Vondráčková. Když už jsme byli u těch zpěvaček, tak v Kameňáku se objevila ještě i Helena Vondráčková, která zde stvárnila doktorku. Helena Vondráčková je samozřejmě legenda české hudby a i dnes je velmi aktivní. Letos probíhá její turné s podnázvem 60 let na scéně a nic nenasvědčuje tomu, že by se na ní její věk jakkoliv podepisoval. Ladislav Županič.
Z nemocnice se přesuneme do školy, kde měl výraznou roli Ladislav Županič. Ten nás bohužel opustil v loňském roce po nečekaném infarktu. Ladislav byl však aktivní do poslední chvíle a v roce své smrti dokázal nadabovat 18 různých filmů a seriálů. Dana Morávková. Ve školství se pohybovala samozřejmě i Dana Morávková, která je nadále velmi aktivní. Od konce Kameňáku natočila přes 10 nových celovečerních filmů a pravidelně se objevovala na televizních obrazovkách. Její nejznámější rolí je pravděpodobně Zdena Suchá z Ordinace v Růžové zahradě, ale pravidelně ji můžeme vidět i jako moderátorku víkendové snídaně na Nově. Martin Maxa. Pro Martina Maxu nebylo herectví nikdy volbou číslo jedna. Ivana, jak zní jeho pravé jméno, to vždy táhlo spíše k hudbě a na začátku milénia atakoval nejvyšší příčky poslechovosti. Co se herectví týče, tak naposledy jsme ho mohli vidět jako pejskaře ve snímku Tady hlídáme my. Bára Fischerová. Jistě si mnoho z vás pamatuje Jeptišku Agátu, která tak úplně jeptiškou nebyla. Její představitelka Bára Fischerová se i nadále věnuje herectví, a to jak na televizních obrazovkách, tak i v divadle. Do toho momentálně moderuje večerní pořad na televizi A11 a sama o sobě říká, že občas maluje obrázky nebo ilustruje knížky. Nikola Navrátil. Jednou z méně výrazných postav byl mladý Rodeo, který chodil s Julií. Toho stvárnil Nikola Navrátil, který se sice ještě nějakou dobu po Kameňáku herectví věnoval, ale momentálně není nijak aktivní. Nikola aktuálně žije na Filipínách, kde pronajímá takzvané airboardy. Richard Genzer. Ještě menší roli zde stvárnil i Richard Genzer, který je však stále velmi aktivní. Nedávno jsme ho mohli vidět v nové zábavné show Všechno je možné, ale také v mnoha filmech a seriálech. Letos by se měl stejně jako Marek Vašut objevit ve snímku Radost na dosah. Hana Číšková. Když se ještě vrátíme k rodině Kónových, tak jak jistě víte, Sáru stvárnila herečka Hana Číšková. Ta je stále aktivní herečkou a letos se po delší pauze objevila ve filmu Společně sami. Pavel Sankot. Na závěr jsme si nechali ikonického Honzu, který se mermomocí snažil dostat do nevěstince. Toho stvárnil Pavel Sankot, který se k roli dostal skrze kompars u snímku Princezna Zemlejna Zdeňka Trošky. Ten mu tehdy zavolal a tuto roli nabídl. S režisérem jsou prý stále v kontaktu, ale Pavel již v ničem nehraje. Kameňák byl jeho jediný snímek, avšak občas se angažuje v Ochotnickém divadle ve svém rodném městě. Jinak je Pavel zaměstnaný jako dělník v agroprůmyslu. Který z těchto 20 herců a hereček na vás udělal největší dojem? Napište nám to do komentářů. Zároveň nezapomeňte, že na našem kanále stále probíhá soutěž amatérských filmařů, takže dejte odběr, aby vám žádný nový snímek neutekl. Děkujeme všem našim podporovatelům na Hero Hero, těšíme se na vás zase příště, vaše filmová sedmička.